Dobrý den. Vítejte v podcastu Linky bezpečí. Zajímá vás, jak úspěšně řešit problémy dětí, jejich dospívání a rodinné vztahy? Pojďme se společně inspirovat letitými zkušenostmi odborníků z Linky bezpečí. Podcast Linky bezpečí na tenké lince vás vítá Radka Libecajtová. Vítám dnešního hosta, Lucii Bukovskou, psycholožku, psychoterapeutku a krizovou interventku rodičovské linky, se kterou si budeme povídat o posttraumatické stresové poruše. Ahoj Lucko, vítej. Ahoj, ahoj Radko. A Lucko, posttraumatická stresová porucha se poslední měsíce často zmiňuje v souvislosti s válkou a s traumatickými zkušenostmi, které válečný konflikt přináší. Je to tedy onemocnění, které přichází po traumatu, takhle tomu rozumím, jo. Ale ne asi po každém, je to tak? Je to tak, jo. Když bychom vlastně jako nějak zkusili úplně nejobecněji zdefinovat trauma, že je to nějaká událost, která vlastně zasáhne nervový systém člověka způsobem, který je zahlcující, kdy vlastně jako ten člověk opravdu se v uvozovkách vypne, je toho na něj prostě moc, tak takovýhle traumat vlastně zažíváme za svůj život hodně, ale vlastně po některých a právě tam je ta kombinace toho, že ten nervový systém na to v tu chvíli fakt nějak jako není nachystaný, je to pro něj prostě moc, takže po některých tam vzniká to riziko toho, že zkrátka se tahle ta stresová událost jakoby nespracuje a pak vznikne ta posttraumatická porucha. No a co se teda musí stát, aby se mohla rozvinout, jo? Aby teda to trauma, pokud není zpracované tak, jak si o něm mluvila, tak tam je nějaký prostor pro to, aby ta posttraumatická stresová porucha mohla nabít sílu a potom se teda nějak dál projevovat. No, tady zase je asi možná důležité říct, že trauma vlastně není psychologická záležitost, ona je to hodně fyziologická záležitost, jo? Že vlastně my v tu chvíli se dostaneme do takového jakoby šoku, kdy se nám tam nahodí autonomní nervový systém, je to něco, co opravdu už pak nemůžeme řídit hlavou, nemůžeme to řídit neokortexem. A vlastně to, co se tam stane, aby ta posttraumatická porucha mohla vzniknout, je to, že ten člověk nějakým způsobem to nedokončí. Nedokončí si vlastně ten jakoby oblouk toho traumatu, jo? Nějak to jakoby nespracuje, nevybije, nedokončí ty obranné reakce, které nám právě ten autonomní nervový systém do toho hází. Jo? Což znamená klasika útok, útěk, anebo takové to zamrznutí, že hrajeme na mrtvýho brouka, tak v okamžiku, kdy se to v nějak část toho zpracování, jo, když prostě se naštvem na někoho nebo chcem utíct, tak je nám to nějak znemožněný. Jo, ať už tím, že třeba, když teda použiju i tu válku na Ukrajině, tak když ten člověk třeba upadne do bezvědomí po nějakém výbuchu, nedokončí, jakoby tu reakci nedouteče, tak se to tam vlastně může v tom systému zapouzdřit. A vlastně ten systém pak vlastně dělá to, že on se pořád s tím snaží nějak porovnat, a dělá to takovým způsobem, že vlastně je pořád jakoby v napětí, pořád je tam nějaká aktivace. A pak vlastně fakt to nějak jako člověk může prožít a za třeba i několik měsíců se pak může stát, že jeho oko zahlídne nějakou podobnou barvu, jaká se objevila v té situaci toho výbuchu a jemu je najednou strašně špatně a on vůbec nerozumí tomu, co se děje. Jo, ale je to právě tohle, že ten zase autonomní nervový systém si to tam propojí, hrozně se poleká a ten člověk spadne znovu jakoby do toho prožívání traumatu, byť už tam vlastně vůbec nic jako nehrozí v tu danou chvíli. Líbilo se mi, jak jsi popisovala ten oblouk, jo? Si to představuju, že vlastně na té cestě se to někde pozastaví a nějak to usne a pak se to znovu probudí, když se objeví nějaký stimul, který to vlastně připomene tu událost. Přesně, spouštěč. Pak to můžou být takové jako malinký věci, které ale toho člověka rozhodí a zase, jak my jsme takový jako společensky hodně jako strukturovaný bytosti, savci, tak se za to pak taky nějak obvinujeme, jo? Říkáme si, ježišmarja, co blbneš, ale tím pádem to znova jakoby jenom potlačíme, nedovolíme tomu, aby jsme se třeba dovyplakali po nějaký době, nebo třeba fakt i to vybíjení toho traumatu probíhá třeba přesto, že se člověk třese, jo, tak tohle to si jakoby nedovolíme a tím pádem to tam nějak jakoby udržujeme. Ten třes je asi důležitý, to jsme tady probírali v minulých podcastech, třeba i když jsme se bavili o těle a práci s tělem v krizové intervenci, tak tam ten třes zmiňovala Táňa Mančíková, že je důležitý vlastně a že je dobrý ho nějak nepotlačovat a nechat proběhnout. Jo,
protože vlastně v přírodě, promiň, že takhle ti do toho ještě, ale v té přírodě je to tak, že fakt ty zvířata, byť těch traumat vlastně mají spousty, jo, dej jim o život každou chvíli, tak oni tyhle ty poruchy nemají a nemají je právě proto, že oni si pak jakoby dají čas, někde prostě postojí, zatřesou se, prostě dokončej si vlastně to, aby ta energie, kterou ten organismus musel vlastně nějak jako vybudovat, aby vlastně jako zvládnul tu krizovou situaci, tak když si tam tenhle ten čas ty zvířata dají, tak je to pak neprovází. Bohužel my lidi tohle to neděláme, neumíme, nedáváme na to pozor. A takže si teda může projevit vlastně ta posttraumatická stresová porucha i s nějakým jako dlouhým odkladem, jo? Třeba i v řádu let. Jo? Si třeba říkám, jestli může být nějaký symptom, pokud třeba je žena po rozvodu, i třeba, nevím, 5-10 let. A vlastně pořád se z toho nějak jako neoklepe, neotřese. A jestli to může být třeba, jo, příznak nějaký posttraumatický stresový poruchy, to, že to vlastně pořád nespracovalo. No, v něčem je to taková, jako, jo, říkáš to správně, jo, v něčem to takhle je, ale většinou, zejména pokud se jedná o takovéhle jako výrazné události v životě, jo, jako je ztráta někoho, ať už že někdo umře, nebo je rozvod, tak tam se nám vlastně jako spouští to, co už jsem říkala vlastně na začátku, že ty traumátka větší nebo menší máme celý život, máme od začátku, vlastně od narození spousta z nás, jo, v porodnici. Porod, velká událost, místo, aby jsme pak byli v klídečku u mámy, kde na nás nikdo cizí nešahá, máme tam dost času na to se vlastně zpamatovat z toho, že jsme jako venku z toho těla. Jo, tak tam se vlastně jako nabaluje jedna věc za druhou a pokud vlastně třeba ta žena, tam má těhle těch jako pidi věcí, pidi menších, větších věcí víc, tak pak třeba ta stresová událost toho rozvodu to může takzvaně doťuknout a vlastně spustí tam něco, co pak vlastně jí dělá potíže další dobu. A jak to vypadá, když člověk trpí touto poruchou? Jo? Jaký jsou příznaky? Co prožívají ti lidé? Vlastně v tom základu je to hodně o takových jako pocitech bezmoci, jo? Že oni mají vlastně jakoby pocit, že nemají ty věci pod kontrolou. Jo? Někteří právě třeba váleční veteráni, jo? Mají různé jakoby tiky, jo? Což jsou znovu jakoby ty nedokončené reakce. Jo? Takže to, co se tam děje těm lidem, je často to, že oni nerozumí, odkud to přichází, ale mají třeba noční můry, mají nějaké vlastně i deprese, tak jakoby odpojují od té reality. Někdo opravdu zase může i somatizovat, jo, že dlouhodobě má nějaké jako velké zažívací potíže a přitom vlastně jako somatická vyšetření neukazují nic, co by tam vlastně tohle to mohlo spouštět. Takže ta škála těch příznaků je vlastně velikánská. Hodně se to vlastně týká částí našeho těla, které zase nemáme pod kontrolu, které řídí ten autonomní nervový systém. Jo? Takže může to být vysoký tlak, může to být právě poruchy spánku, poruchy zažívání a tak dále. Tak to jsou nějaký symptomy, jo, které ty lidi nějak žijou, vlastně, co prožívají. Některý si říkám, že teda můžou být docela dobře viditelný pro to okolí, jo, když jsou to tiky, nebo sám, ale může zažívat noční můry, o kterých nikdo jiný, třeba kromě partnerů, vědět ani nemusí. A jak se s tím teda potom nakládá? Jo? Přece jenom teď jsme to nějak popsali, jak se to projevuje a mě tam hned nabíhá otázka, tak jo, tak tohle jsou teda nějaký symptomy, které se ukazují. Jo? A jestli se daří to označit za tu posttraumatickou stresovou poruchu a pak následně podle toho s ní tedy i léčit, nebo jestli to někdy může být zaměněno za něco jiného, nebo jestli je to jedno, že důležitý je ta péče, tak jak to tam je a jaká ta péče teda potom následuje nebo by mohla? No, je to zajímavá otázka, jo, mě tam běželo hlavou ještě a tak uvidíme, jestli na to bude čas, co se vlastně dá dělat, když to trauma víme, že proběhlo a můžeme ho nějak jako v řádu dnů, v řádu týdnů ošetřit tak, aby tam právě ta posttraumatická porucha nevznikla. To je za mě jako jedna kapitolka, ale ty se teď spíš ptáš na to, když vlastně je to něco, co může vzniknout s nějakým jakoby větším odstupem, ten člověk vlastně v tu chvíli tam jakoby nemá tu propojku, jo, k tomu, že to vlastně může být
po nějaké autonehodě. Někdy to opravdu může být i po nějakém lékařském zákroku, jo, kde zase to tělo reaguje na tu narkózu tak, že tam vlastně jako nemůže udělat to, co by vlastně jako chtělo utíct. Jo? My vlastně jako racionálně víme, že potřebujeme tu operaci, ale to tělo někdy má fakt tu sílu, kterou my tou narkózou zadržíme a vlastně i tady se nám pak může rozvinout posttraumatická porucha. Za mě je to přesně tak, jak říkáš, většinou je to tak, že ty lidi začnou mít nějaké potíže, začnou obcházet doktory, jo. Doktoři zjistí, že somaticky to není, začnou jim říkat, to bude asi přes hlavu, tak to zase pro ty lidi je docela jako těžké slyšet, takže tam někdy bývá jako další odstup, jo, a teď spíš mluvím tak, jak nakonec u mě ty lidi skončí, jo, tak je tam nějaký další odstup, aby oni si to nějak jakoby pochroupali. To je třeba v řádu měsíců nebo i let. Přesně tak, jo, protože vlastně jako třeba ta jejich odolnost může být taková, že oni to nějakým způsobem zvládají, vyvažují, jde to. Jo, jenom ta kvalita života vlastně už není taková. Oni vlastně jako můžou fakt trpět až panickýma atakama a tak, ale všechno tohle to oni nějak jakoby řeší, až se vlastně jako dojde k tomu, že možná to může mít nějakou souvislost s nějakými traumaty, které se v tom životě objevily a tam pak v tu chvíli ta péče může probíhat hodně komplexně. Jo, ty lidi opravdu můžou chodit na psychoterapii, můžou chodit, vlastně docela dobře na to funguje i kraniosakrální terapie, můžou chodit někam na fyzioterapii, jo, můžou vlastně jako to mít takové jako komplexně poskládané, což mi vždycky přijde nejlepší, že to tělo dostane hodně péče. A v tom základu, tak jak už jsem říkala na začátku, že trauma není úplně jakoby psychologická věc, tak to, čím se to dá léčit, tak to je právě jakoby práce s tělem, jo, kterou umí třeba metoda, kterou já dělám a tak samozřejmě jsem tím ovlivněná, že jí nějak věřím a vidím, že to funguje a to je somatic experiencing, umí s tím pracovat i biosyntéza, umí s tím pracovat vlastně i přístupy psychoterapeutické, které právě jsou zaměřené na tu komplexnější péči, na to, na práci s tělem. Mhm. Jo, takže nějak jako zevrubně komplexně vlastně psychosomaticky přesně tomu přistupovat. Tak. No a kdybychom teda rovnou teďkon mohli, nebo ty jsi mohla říct něco k tomu, jak si říkám, to je vlastně prevence, jo, ty posttraumatický stresový poruchy, jak tomu přistupovat, aby se nerozvinula právě v těch dnech, třeba po té prožité události nebo v týdnech. No, za mě jako nejdůležitější je dát těm lidem dost času, jo, že vlastně v něčem ten systém opravdu on se tak jako vypne, odpojí a nějak jako potřebuje ten čas na to, aby zregeneroval. Jo, to znamená, že vlastně v těch prvních chvílích, dnech je i důležité, aby tam vlastně ty pečovatelé nebo ty pomocníci okolo nebyli moc invazivní. Jo, třeba že, rodiče, jo, když se to týká dítěte. Jo, přesně tak. Na druhou stranu, když se to týká dítěte, tak ten dětský systém je zase zázračný a moudrý v tom, že ty děti si pro tu pomoc jdou. Jo, když se to stane dospělému, tak ten už nějak jako si to vlastně jako by chroupá po svém, když se něco stane dítěti, tak vlastně to asi znáš, jeho první reakce je, že běží prostě k těm rodičům. Jo. A tam v tu chvíli vlastně to nejdůležitější je, aby ten rodič zůstal sám co nejvíc v klidu, to dítě nějak jakoby nestresoval, ať už tím, že prostě na něj začne jako křičet, co se to stalo, nebo naopak to začne nějak jako potlačovat, jako nebreč, hlavně se hrozně jako rychle zpamatuj. Tam je vlastně fakt důležitý, aby ten dospělej, nebo vůbec i ty jako lidi, když to beru fakt dospělí i děti, jo, kterým se to stane, tak aby uznali, že tam vlastně ten člověk je v šoku, že má fakt jako nárok být trochu mimo a že to, co mu pomáhá, je blízkost druhého člověka, nějaký kontakt, který ale zase není tak, jako že nám o tom ten člověk musí vyprávět nebo že musí nás jako upřeně sledovat očima. Fakt tam stačí to, že tam s ním jsme, dáváme mu to najevo, ale jsem tady, prostě je to teď už v pořádku, je to za tebou, teď třeba počkáme, než přijede záchranka, dám ti tady deku, nebo jestli se chceš napít, jo, takovou jakoby péči o tělo, ale zase říkám s velkým respektem k tomu, že ty lidi, děti, dospělí můžou chtít brečet, můžou se třást, můžou se potit, můžou z toho být vlastně jako překvapený z toho, co se jim děje. A to, co my tam jako dobrou prevenci můžeme dělat, je to
že jim to normalizujeme, že říkám, jo, hele, vidím, že se třeseš, to je úplně v pořádku, prostě teď si upadla jako a to prostě tě polekalo, takže je v pořádku a klidně to vlastně jako v tuhle chvíli můžeš takhle nechat. Jo, i pro ty dospělí někdy opravdu ta reakce je, že třeba je na zvracení, tak zase nepotlačovat, říct, jo, to je v pořádku, pojďme to teď nějak jako opečovat. Jo, takže ta důležitost je toho člověka sledovat a nějak vlastně být takovej dobrý, oporný svědek toho, že se mu něco děje a znova jsme u toho oblouku a vlastně ho jakoby povzbuzujeme k tomu, aby on si ten oblouk dokončil. Jo, že tam třeba opravdu pak může jako proběhnout i že ty děti, obzvlášť třeba po těch operacích, mají takový, jakože potřebují těma ručičkama jako odtlačovat, protože vlastně jako fakt to tělo to potřebuje dokončit tenhle ten pohyb. Jo, tak zase, když se toho rodiče nepoděsí nebo ty okolo řeknou, jo, hele, vidím, že to, tak pojď zatlač si tady do něčeho, tak to dítě si to dokončí. Tam vlastně jako ten potom jako signál, že už je to hotový, může být fakt jako hluboký nádech, výdech, takové jako vlastně takový, že se ten člověk jako začne smát, je tam úleva, je tam nějaký zívání, tak to jsou všechno pak pro ty doprovázející dobrý vlastně signály, jo, už to jde tím směrem vlastně jakoby dolů. A zase pořád ještě jako je potřeba si říct, dáváme tomu čas a možná, že se tam ještě nějaká vlnka objeví a bude to v pořádku. Hmm. To je taková akutní krizová pomoc. Hmm. Přesně, ono to vlastně jako spolu hodně souvisí a zaplať pánbu. Hodně jsem slyšela vlastně slova, které si dovedu představit nebo i nějak částečně vybavuju z práce na lince, že tohle je nějaký postup mimo jiné, taky když se dovalá někdo v nějaký krizové situaci. Jo? Přesně, přesně, jo, protože vlastně na ty krizové linky lidi volají po něčem, co má ten potenciál traumatu. Takže krizoví interventi v tomhle tom jsou vlastně jako od začátku cepovaný, aby to právě těm lidem nezastavovali, ale aby tam byli s nima tak, aby vlastně ty lidi nepropadli někam do nějakého úplného jako zamrznutí, kde tam pak právě to riziko toho posttraumatu může být vysoké. Mm-hmm. Chtějí potom ty lidé o tom, co prožili, mluvit, jo? Jestli tam není třeba spousta studů, který si taky zmiňovala, jo? Nebo možná nějaký viny, tak jestli potom je potřeba ještě to teda jako dopovídat i těmi slovy, anebo jestli prostě stačí to nějak doodžít v té tělesné rovině, tak jak jsi říkala, protože v té psychoterapii, ta, která je vedená víc tím slovem, jo, tak tam to asi bez toho nejde. Tak jak se to dá, jestli se to slučuje, nebo vlastně ne, jestli se tím neretraumatizují. Jo, říkáš to moc hezky, jakože třeba ten somatik hodně pracuje s tím, že jako nechce po těch lidech, aby šli do toho jako středu, do toho jádra, toho, co se jim stalo. Spíš se tam vlastně jako pracuje s takovým jako odlupováním těch slupek, se zvyšováním kapacity toho člověka. Jo, taky jak si to může představit, jo? No, může to být to, že vlastně, nevím, třeba něco se stane v nemocnici, nějaká jakoby událost, tak ten terapeut neřekne, co se vám tam vlastně jako nejhoršího stalo, no co všechno si vzpomenete, ale naopak řekne, jo, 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 takže vám se to stalo, tak kdy jste vlastně šel do té nemocnice, šla, co tam vlastně předtím probíhalo. A vlastně ten nervový systém už jenom tím, že se jakoby přiblížíme nějak k té události s nějakým předstihem, tak on se začne aktivovat, jo, začnou tam prostě probíhat nějaký změny a tam vlastně v tu chvíli ten terapeut řekne, jo, jo, tak teď vidím, že už to jako se zvyšuje ta aktivace, pojďme se usadit, pojďme si dát nějak jako v tu chvíli zase ten čas na to, aby ten nervový systém vlastně mohl už tuhle tu jakoby první slupičku toho, že se vlastně jako blížíme k tomu něčemu, tak aby on jí mohl odžít, mohl jí integrovat a zpracovat. A třeba na dalším setkání se posuneme blíž, jo, jaký to bylo na tom pokoji, jo, nebo jaký to bylo před tím zákrokem. Jo, a vlastně je to takhle, že se jde okolo a vlastně pořád sleduje ten záměr, aby nedošlo znova k tomu zahlcení, přesně jak ty říkáš, k té retraumatizaci, aby tam vlastně byl pořád ten zážitek, já se přibližuju k něčemu nepříjemnému, ale je to pro mě zkousnutelný, není to zahlcující. Jo, tak tohle je vlastně ten systém, v podstatě i výzkumy potvrzují, že i co se týče traumatu, my tu paměť máme hrozně děravou, jo, a je to úplně v pořádku, že si to nepamatujeme, pamatujeme si to zkresleně. Já mám zkušenosti, že když se k tomu blížíme, tak těm lidem jako vyvstávají vzpomínky, které předtím vůbec vlastně jakoby neměly k dispozici. A je to zase nějaký znamení toho, že už to léčíme, že už se vlastně jako blížíme, že už se narovnáváme k tomu, aby ten systém nervový mohl být vlastně co nejvíc orientovaný.
Takže každá ta slupička potřebuje tady tu akutní, tu krizovou péči. Přesně, jo? Potřebuje ten čas, jo, a potřebuje tu pozornost toho, že jo, nemusíme spěchat. Je to takhle, jako pojďme udělat ten jeden krok a dát dost času tomu tělu, aby to nějak pochroupalo. Po tom traumatu, ale nemusí vždycky přijít jenom posttraumatická stresová porucha, jo, naštěstí buď to se teda dokončí, jo, nebo... Když se nedokončí, tak se dá zpracovat ještě i nějak jinak. Jo, říká se tomu posttraumatický růst. Mm-hmm. Jo, tak jak to může vypadat? A nebo jak k tomu dojít? Mm-hmm. No, tak je taková jako otázka, který bychom tady mohli zůstat docela dlouho. Ten posttraumatický růst za mě, jo, a možná jako budu moc ráda, když ty mě doplníš. Pro mě je to tak, že... V rámci těch jako náročných, velikých situací, které se nám v životě dějou, takže je, tam je vlastně schovaná velká příležitost. A je to právě ta velká příležitost pro, jak říkáš, pro ten růst, protože lidi, kteří projdou traumatem, kteří to nějakým způsobem úspěšně, s nějakým pocitem satisfakce projdou, tak vlastně se jim ohromně zvýší kapacita soucitu, otevřenosti, pozornosti nejenom k sobě, ale i k druhým. Jo, je tam i vlastně jako větší, tak jako z těch zkušeností, co mám, větší nějaká jako schopnost mít, pociťovat vděčnost za to, co ti život přináší. Jo, takže to trauma opravdu v sobě má schovaný i tohle, že to vlastně člověka nějakým způsobem donutí se zastavit a pokud je to zvládnutelný, tak to vlastně může přinést i tyhle ty dary, že spousta lidí v pomáhajících profesích vlastně si nějakýma traumatama, který zdárně dokončili, zdárně prošli, tak ty mají za sebou a to jim pak vlastně dává i tu nějak jako sílu nebo chuť pomáhat druhým. A to mně přijde, že vlastně taky může být takový výsledek toho, že se nám stane v životě něco těžkého. Mm-hmm. A jsou nějaké okolnosti, za kterých může přijít? Jo? Jestli tomu se dá nějak napomoct? Možná mi to ještě zkus víc říct. No, přemýšlím o tom, jestli když člověk ví, jo, většinou ví, že prožije těžkou událost, nějakou traumatickou, obtížnou, cokoliv to může být, včetně přesně jako porodu nebo zákroku v nemocnici u svých dětí a tak dále. A jestli nějak jako vědom, že to ještě není úplně zpracovaný, jo, nebo to prostě bylo zátěžující a trvalo to dlouho, vlastně a potom i ta rekonvalescence, jo, trvá nějak dlouho. A říká si, já s tím potřebuju něco udělat, nějak to zúročit. Jo? Co můžu jako udělat, abych vykročil tou cestou k tomu posttraumatickému růstu? Za mě je ta cesta vždycky nasměrovaná k nějaké práci se sebou. Mm-hmm. Jo? A ta práce se sebou opravdu nemusí obsahovat jenom to, že jdu na nějakou terapii a tam pak jako dlouhodobě chodím. Opravdu spousta těch lidí se vlastně vydává cestami, které jsou jejich individuální a jsou úplně v pořádku. Může to být fakt od nějakých meditací, někdo třeba zjistí a taky ty příběhy známé, vydá se na nějaký pochod. Jo, je někde prostě dlouho v přírodě, kde vlastně se ty věci tak jako přirozeně dokončí, je tam ten kontakt s tím tady vlastně naším veškerenstvem. Takže jakoby těch cestiček mně přijde, že je víc a je docela jakoby fajn a za mě, já tomu dávám velkou podporu, si vlastně hledat, která je ta pravá, která je ta právě pro toho daného člověka nejlepší. Hledat. Přesně tak. Tak jo, Lucko, moc krát děkuji za tvoje slova, za rozhovor a všem ostatním přeju hezký den a pokud byste potřebovali o čemkoliv mluvit na lince bezpečí, na lince pro děti a dospívající a studující, je to možný. Stejně tak jako na rodičovské lince. Hezký den přeju. Moc děkuji, Radko. Ahoj. Ahoj. Každý den Linka bezpečí odbaví až 400 hovorů, ale dalších 500 kapacitně nepřijme. Zapojte se také mezi naše dárce a buďte oporou potřebným. Linkabezpečí.cz. Děkujeme vám.